že bude vlog se Slezského derby, takže jsem tady. Že Kuzma je určitě velká podpora a určitě bude chtít dát co nejvíce gólů dneska. Co mám na to říct, no tak šel do lepšího klubu, že? Chceš určitě něco dokázat, tak se celou Opavě. Má na poháry, takže... Moc ho neznám, takže nemůžu říct. A co ty? Máš rád Kuzmanoviče? Ne. Ale hraje za Baník. Me. I hit up the pal now. I'm starting to get the feelings of needing to shout loud. My heart is the fullest beating. I'm hitting the clouds. Wow, I'm high as my ceiling. But I don't know where to go with the flow. I'm hoping to open me. No, I'm overflowing with thoughts in the moments. Stuck in a zone where I'm feeling like I just might steal a bike. Fucking just peel a fly. I don't know if it's real or lies. This life that we living down. Yeah, we hooking back up. And when they bang us in the club, baby, you got to get up. Cause homies thug, homies, yeah, they giving it. Máme ty lidi v zádech, ale myslím si, že dneska do toho prvního gólu ten zápas byl vyrovnaný, vlastně oni dali gól po standardce, která ještě si myslím, že ani neměla být. A to každému týmu
dá vítr do plachet a myslím si, že kdybychom dali mít ten první gol, tak ten problém byl úplně jiný. Nebyl jsi přemotivovaný? Ani ne, jako snažil jsem se celý týden, abych náhodou, jako už jsem asi dost starý na to, abych udělal nějakou blbost, jako třeba prašil, ale ani vůbec tomu vůbec ani. Kdy nikdy nedošlo, to jsou za prvé kluci, s kterýma jsem hrál dlouho, máme se rádi pořád své kamarádi, takže přijím, ať se zachrání v klidu, co věřím, že jo. A dneska jsme vyhrali, sice možná jsme byli o něco lepší, ale vyhrali jsme dneska bojovnost. Ne, tak já jsem jim zatleskal tady jako před odchodem do šatny a já jsem jim zatleskal. Čas jsem zpátky. A co na to voní? Asi to nelíbilo moc. Budete dneska slavit? No, mám zákaz slavit, takže asi ne. Tak pokud vám, byste šli do finále Mokapu, koho byste si přáli víc, Slavii nebo Spartu? No tak já bych si asi přál víc Spartu, ale myslím si, že to bude Slavii. Dneska se týmům v TOP 6 moc nedařilo, ale Baník to zvládnul, takže klukům posílám velkou gratulaci. A obrovský dík patří tiskovému mluvčímu Chacharu Marku Lorencovi, který nám na poslední chvíli zařídil parkovačku, protože ta cesta sem byla opravdu příšerná, takže zdravím ministra dopravy, jako katastrofa. A to by bylo pro dnešek všechno, tak se mějte hezky a uvidíme se opět někdy někde. Čau!